pátek a v sobotu je termín voleb do zastupitelstva města Otrokovice. Lidé si letos vybírají z celkem 9 stran své kandidáty, kteří v zastupitelstvu usednou další 4 roky. Volby do zastupitelstva města Otrokovice se konají ve dvou dnech 10. a 11. října. V pátek 10. budou volební místnosti otevřeny od 14 do 22 hodin, v sobotu od 8 do 14. V Otrokovicích máme 13 volebních okrsků, jejichž umístění zůstalo nezměněno a to, kde si má volič přijít volit, do které místnosti, se dozví například z polepu, který je umístěný na doručovací obálce s hlasovacím lístkem, nebo v oznámení o době a místě konání voleb, které bylo vydáno ve speciálu Otrokovických novin nebo na webu města. V tuto chvíli by měli mít všichni voliči hlasovací lístek doručen, pouze v případě jakékoliv překážky, například neoznačená volební schránka, nebo jsme se nemohli dostat do vchodu ke schránkám, tak tento lístek doručen nebyl. V tomto případě si může volič vyzvednout hlasovací lístek buď přímo na městském úřadě, nebo v den voleb ve volební místnosti přímo. Jaké možnosti má volič, který se například ze zdravotních důvodů nemůže dostavit do volební místnosti? Pokud se volič nemůže ze zdravotních důvodů dostavit do volební místnosti, má možnost požádat volební komisi, aby vyslala dva své členy přímo k němu domů. Tady bych možná ještě zmínil tu věc, že se může stát, že volič po příchodu do volební místnosti bude upozorněn na to, že jeho občanský průkaz už je neplatný. Pokud nemá pas, je zde řešení, že navštíví přepážku občanských průkazů a pokud bude mít u sebe dvě dokladové fotografie, můžeme mu vystavit občanský průkaz typu Blesk, na který si může odvolit. Týden knihoven je po roce opět v Otrokovicích a proto se také tradičně koná pasování nových čtenářů. To se uskutečnilo v obřadní síni Otrokovické radnice a budoucí návštěvníci knihovny si celou slavnost pořádně užili. Dneska proběhlo slavnostní pasování, které probíhá tradičně v rámci týdne knihoven, který je už 18. ročníkem. Dnes ještě můžete navštívit obřadní místnost 16 hodin, kdy přijde historik a spisovatel Vlastimil Vondruška. Ve čtvrtek ve 14 hodin na Baťově na pobočce vystoupí spisovatel pan Pazdera, otrokovický rodák a v průběhu celého týdne se můžete bezplatně registrovat v městské knihovně a je zde prominutí sankcí. Máte ještě nějaké doprovodné akce? Ještě probíhá burza knih, která probíhá v pondělí, v úterý a ve středu do 16 hodin, tak přijďte se podívat. Už po druhé se konal v základní škole Trávníky memoriál Jiřího Ševčíka, bývalého učitele právě z Trávníků. Oblíbený pedagog působil na škole jako tělocvikář a proto si na něj žáci vzpomněli formou sportovních her, kdy přizvali i žáky z družebního slovenského města Dubnice nad Váhom. Jsme moc rádi, že tady toto sportovní setkávání se vlastně stalo tradicí. Jsme moc rádi, že tady můžeme uvítat dneska už přátelé ze základní školy v Dubnici nad Váhom a jsme moc poctěni, že mezi nás přišla také manželka pana Jiřího Ševčíka Adela Ševčíková. Na pana Ševčíka vzpomínáme jako na skvělého učitele, učitele sportovce, učitele zeměpisu a jsme moc rádi, že na našeho kolegu, kamaráda, ta vzpomínka zůstává pořád živá prostřednictvím právě sportu. Odborný seminář pro pracovníky sociálních služeb se konal v Senioru na Baťově. Pod dohledem specialistů se tam lidé školili v bazální stimulaci. Dneska tady máme seminář, základní kurz bazální stimulace, který financuje Evropská unie s městem Otrokovice, za co jsme velmi rádi, protože nám umožnil proškolit další naše kolegyně z přímé obslužné péče, který základní kurz neměli. Mnozí lidé si pod pojmem bazální stimulace představují nejrůznější věci. V
čem spočívá právě ten princip? Bazální stimulace je vlastně ošetřovatelský koncept, který podporuje vnímání, komunikaci a tělesný pohyb člověka. Používá se u lidí, u seniorů, kteří už jsou upoutáni na lůžko, kteří mají nějaké problémy, mají Alzheimerovu chorobu, kdy s tím máme velmi dobré zkušenosti. My máme vlastně koncept bazální stimulace, jsme do praxe zavedli v roce 2010, kdy převážná část mých kolegyň z přímé obslužné péče byla proškolena základním kurzem, na kterém se naučili bazální stimulaci, pozbuzující, sklidňující, vestibulární a jiné další techniky. V roce 2012 jsme měli nástavbový kurz bazální stimulace, který se zase zaměřoval na chuťovou bazální stimulaci, stimulaci zrakovou a jiné techniky. V roce 2013 u nás proběhla supervize bazální stimulace, kdy přijela paní Karolina Friedlová z institutu bazální stimulace a vlastně máme udělený certifikát bazální stimulace, takže jsme certifikované pracoviště a je to vlastně i výsledek práce mých kolegyň přímé obslužné péče. Se na ten projekt dívám tak, že je to obrovská podpora města, poskytovatelům sociálních služeb a osobám pečujícím, protože tím, že pro ně zdarma nabízíme tyto kurzy, tak jim obrovsky šetříme náklady, které oni musí vynakládat na vzdělávání svých pracovníků. A zdarma to mohou mít právě díky podpoře Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu České republiky. Poslední venkovní závod krajského atletického přeboru dětí se uskutečnil na stadionu na Štěrkovišti. Za účasti řady oddílů z celého Zlínského kraje se nestratili ani domácí závodníci z Jiskry Otrokovice či DDM Sluníčko. To je závěr venkovní sezony a bude nám v listopadu zahajovat se halová sezona. Halovou sezonu paradoxně zahajujeme 1.11. otrokovickým půlmaratonem, na který samozřejmě zveme. Letos je to 15. ročník a snažíme se to udělat v novém formátu. Využijeme spolupráce s novým lanovým centrem, kde by měly proběhnout veškeré soutěže dětí. Tady by měly soutěžit právě tyhle ty malé děti. Budou tam mít běh samozřejmě, když je to půlmaraton, i když na kratší vzdálenosti a další dvě disciplíny, které to doplní do trojboje. No a potom začneme trénovat v hale a plynulé tradiční závody, Mikulášská hala, Vánoční hala, Novoroční hala, otrokovické přebory, mezinárodní atletický halový meeting. Ano, a samozřejmě ty lepší děti potom se dostanou na mistrovství Moravy a Slezska, případně na mistrovství republiky. Kromě těch velkých mezinárodních akcí, kolik vlastně pořádáte podobných meetingů? Podobných, jak je tady ty pro děti? No tak ne, správně bych si měl rypnout do Krajského atletického svazu, kteří nám na svaz z České atletický vykázali velkou 1-0, což mě tehdy trošku nadzvedlo, ale vy sami víte, protože jsme ohledění v té otrokovické televizi už někdy, že těch akcí děláme spoustu, zejména právě tady pro tu mládež, tady pro ty přípravky a mladší a starší žactvo. No, kdybych to tak spočítal, tak řádově to může být něco kolem 30 akcí za rok. Je možnost, aby se děti ještě teď přihlásili do atletického oddílu? Možnost je pořád. My jako celý rok se přibírá, takže pokud někdo si to rozmyslí v průběhu roku a nebo sebere konečně tu odvahu, může přijít. Máme to organizované tak, že ty přípravky děti do 11 nebo do 10 let jsou pod Sluníčkem, to je spolupracující atletický kroužek, který i dneska se podílí samozřejmě na závodech, na organizaci a děti starší můžou přijít sem na stadion, případně od toho listopadu do městské sportovní haly a přihlásit se do oddílu a už to není kroužek, už je to atletický oddíl, kde samozřejmě se vyžaduje nějaká docházka pravidelná, aby to mělo nějaký trošku nárůst minimálně těch dovedností, když už nevýkonností.